Orbán a on se musím naučit flip ropičky. Podívejte, jak to vypadá. Tak základ je naučit se flipa, klasického flipa a rock to fleky, ale nejlepší je naučit se rock to fleky s kolíčkem, aby si měl jakoby základ, být zakloněný do zádu, tohle to nejdůležitější, jenom si sekneš na kupikuje. Mezi kterými zase nějak náhodně ukázal. Dám si přední nohu, kousek před přední šnou, je takhle asi nějak tak. A prostě klasický flipa, lehce se zakloním a pořádně to prchnu. Nic, takže až tady to budete umět, tak můžete to zkusit třeba nějakým rock'n'rollem vrátit třeba frontside, backside. On se to vyšlečí mě zrovna líp front, a backside. Because I always want you can kill that thought. My rapping skill is what you find unique, and I always stand tall with my hip. Takže čau, já jsem Petr Kytěra a dneska se naučíme kolotočářskou vítězskou hlásu v podání 2.7 do Exla, 2.7 reverb. Takže jdeme na to. Takhle nějak to mělo vypadat. Takže základem pro tento trik je jet po fejky a vyjet na radius a otočit se o 270 stupňů okolo své osy do Exla. Mělo by to vypadat asi nějak takže nohy by měl mít postavený asi na široku a na tailu takhle jak zhruba, aby jsme měli co nejlepší koordinace na tom a potom už jenom, až to budete umět, tak se dělá líp možná z těch 2.7 z toho Exla, dopadnete na to, tak z toho těch 2.7 už se dělá pak celkem dobře, dá se to naučit do pár týdnů. To by bylo asi všechno.